Môžem? No, môžem sa mať. Takže už jsme tu opět, je 15.56. Ano. Jsme na cestě pro slovenského kamaráda. Tibora. Tibora, tady už je určitě hrozně zlitej zase. Nemá čo, takže není. Dostal pokutu 1000 liber za pašování černou. Marokáncou. A že s tím nemá nic společné. Je to mafie. Jo. A toto je jeho šéf na tomto autě tu. On pašuje do Sainsbury. Do Sainsbury múku. Plechovku fazol. To je taký malý dílerik fazule. Ale může si dovolit bavorák asi. No jo. A tu jeho žena vedla hneď. Na trojkovo. Tam pašuje už jenom žvejkačky. Ano. Ano, ano. A ten pašuje toaletní papír. My pašujeme nic. A my pašujeme z punčochárně, to jsem sbírý to. Pančušky. Takže my jsme iba taky poslíčkové, takže my preto máme lagunu. Ale hlavně děláme pro? Ano. Ano. My jsme tajní policisté. Ano. To je náš maják. Když ho budeme potřebovat, tak si ho vycapíme na střechu a jdeme. Do akcie prostě. Máme naprosto mutají. Jo. To by to o nás mohl povedal. Nikdo právě. Teraz to... už budu všetci frajeri, už to budu vědět. To vědě. A to vědí, ano. Nech vědí, s kým ješel kávu. Trá ještě chvíli a usnu tady. Mám 203 557. Když jsem to auto dostal, tak tam bylo 150. Tak, to bylo pěkně si nabral. Skoro na stolku. Vydal jsem se do říše lesu. Do rytí lesu. Já jsem řekl, to řekla. Ona to řekla? Že jsem řekl. Ona to řekla? Ano. Že jsi to řekl? Já. Jo. Počkej, my jsme tady předtím právě nějak blbě sjeli, ne? Měli se jít nějak dolů. Třeba na Nottingham. Na Nottingham, no. Takže musíme jít sem. Sem. Počkaj, pojď tak. Jsme dobrý. To bude ta dlouhá zatáčka, kde tvoje brácha vzpomínal. A mě se držte! Ano! Ještě pořád zatáčíme! Zatáčíme! Pořád zatáčíme, stále zatáčíme. Pořád a ještě zatáčíme. Budeme zatáčet a zatáčíme a jdeme. Jsme dotočený. Ježiš Mariano, tak to jsme vyhráli. Jako. Ale je to preto. 52. Frajeri, tyho, jsme to vymákli pekně. Čurák. Myslíš, že má jednotko? Kdybych chtěl, tak ji dostanu, vole. Keby jsme chceli. Keby jsme sereme chceli, na těma čurák. Tak trošku přidám, vole. Jo. Celý tvůj bavorák, jo. Vole. Jo, já, může koukat na zadní značku, vole. Ty. Rád, že já s ním opatrně. Jo, ty. A BMWčka. No, až pojedem na spát, tak si to užijem, vole. Aha. Mi zaplatíš. Všechno mi zaplatíš, ty semině. A kdyby to zobereme nějakými vedlejšími, to by bylo podle mě lepší. Ty děláš, vole, jak kdyby byl mistr v derby tady, ty vole. Po vedlejších, ty vole. Ty mrtvý těla. Ty mrtvý těla. Ty ta kolona bude ještě pej Tibovi. No to... Tak aspoň si pokecáme. Sanitka, jo. Tak teď bych chtěl, aby mi něco bylo, ty vole, no. V té sanitce. No. Toč to. Tam, tej. Sanitke.
Mohl by ty volně z auta jedno by nám dal. Ty ho bys... odváží. Premier Inn. Samý Premier Inn, ty vole. Samý hotel. Samý internacionály, samý. Strašné. Fakt strašné, naozaj. Borovaš. Borovaš. Mesto Borovaš. Asi pro nás. Ano. Nesmíš pustiť oči. Peťa. Zase. Tam, tam. Já jsem no stoj no! Čuvák. Čka. Že máš po horákách, co? Jo. Myslíš, že čo? To je 4 hodiny a už se stmívá. Mně je hustý ten provoz tady. A. Akorát nevím zítra s odvozem, protože já odvážím nevím v kolik volety. Kedy? Nevím. Jsou všechno závodějáci, tady na ty silnici. No tak ty tomu nezávidím, ty chlupa, to se jaký nohavice na té motorky, čuvák. To je tu? To je on asi už. Co? To je asi on. Tady? Ne. Ty vole, kde stojí? Ty vole, to on. Pro ně budeš muset dojít, nebo? Ne. Tak asi vystupím, jo? Já mám mě basa, ne?